Tohle je prostě vysmívačka, já nevím prostě, sorry. No. Jak to mám pohoudat? Čus, já jsem tady další videjka a dneska tady máme konečně další videjko z Minecraftu, kde konečně se podíváme na plnou verzi hry Delfín společně se Cyborgem. Počkej, to zase nevyšlo. Nevadí, ale došel jsi správně, což je fajn. Nicméně konečně tady máme teda finální mapu The Dolphin. Ano, konečně tady přidali obě dvě mapy, jak jsme minule říkali, že by měli teda přidat nějaký ty další dvě mapy. Jdeme se rovnou na něj kouknout, pojď sem, ne? Vyzerajeme tam dobré, minimálně na obrázku, teda toto je obrázok. Tady máte The Waterfall a The Lab. A kterou si chceme zahrát? No já si myslím, že jako dneska bychom mohli zkusit tady tu laboratoř, protože to taky jakoby originální mi přijde, nevím. Můžeme se na ní rovnou kouknout, pojď, zkoš tam. Jo. Skočil jsem. OK. Wow. To vyzerá tak, že by se mohl už vyhrávat 3-0, nice. Žádný 3-0, nic jste takového, já mám teďko dvě možnosti. Proč ukazuju, 4. Dvě možnosti, kdy tě já můžu teďko porazit, ty krásu, protože máme dvě nové mapy, ale to vypadá hodně hustě. Ano. To je hodně hustý, když teda jako nechci říkat, jako v té vodě to jako moc neuvidíme, jako, ale... Myslím, že to je posledná ve stranu, bude trápit ta mapa okolo. No, právě. Spíš se budeme soustředit samozřejmě na ten náš cíl a to porazit Simona, takže jo. Ještě předtím, ale dneska si koukneme tady na mapu Beach, kterou si dneska jenom tak projedem, protože přece jenom chceme si samozřejmě nějak rozcvičit, jako vždycky. A jo, Simone, měli bychom asi na začátek ještě dát settings nějaký, co? To by bolo super. A ja viem, že ty si chceš dokázať, že len predsa máš na to, aby si si vyhral aj tú mapku, tak ja ťa nechám vyhrať, že si tu ty. Vieš, nechce máš to víťazstvo. On je na mne hodný. Nechceš byť, nechceš si dať tým? Ja mám bielý. Ty máš bílej tým, dobře, tak jo. Já budu červený, dáme si nějaký ty věci, to si nedáme, dáme si jenom jedno kolo, protože nechceme tři, to fakt jako, no, to fakt jako ne, hele. A dáme iba taky jako, tak profíci, že prostě, žádné chyby. No, tak nějak trochu, no. Nevadí, ale jdeme rychle tady dovnitř a lidi, já doufám, že se vám bude vidět, kolik by pokud jste like, doufám, že tohle to bude jaký už předposlední videjko z téhletý mapy a příště už uvidíme. Já hlavně doufám, že teď tentokrát vyhraju a třeba i příště by jsem to mohl vyhrát. Tím pádem bychom mohli udělat ještě jedno video, ve kterém bychom udělali totálně velký video, ve kterém bychom si dali velký závod. Co ty myslíš? Jak mi zaplatíš, tak v pohodě. Já tak to by šlo. Takže lidi, pokud se máme rychle, mějte zapomeň hodit like, když by tady bylo třeba 800 likeů jako vždycky, bylo by to fakt pecka, už se jdeme rychle do toho dát. Simone, ty má to 3. Jo, počkej, ještě ne. Je, zatím máme jenom jako žádnou cvičku, jo? Zase každý do svého rohu, ty tam... Ne, rozcvička pořádná a jdeme na to, třeba teď. To je rozcvička jenom, že jako... Jej, pamětám si, jaký by to bylo včera. No, nebylo. Já vím, že nie. Ale vím, že jsi tady nějak potom i podváděl, není to tak? Ako? No. Je to něco, na co si nespomínám? Já a podvádzať? Ano, vždycky. A to kde si počul, prosím? No... To jsem viděl. To, a ako? Ja, počkaj, teraz vážně, já si nic neuvědomujem. Ne, dělám si legraci, samozřejmě. Dobře. Co? Nic. Nenavidím tě. Prehráš. Ne! Musím to vyhrát, aspoň jednou, prosím. Já dokážem tu svou nadraděnost této mapě, že stále patří mně. Ne! A tak tahleta jo, to upřímně řeknu, že třeba tahleta bude jako pro tebe, jo, ale... Na 100% bych tu laboratoř mohl dát já. Dobré. Kludné versi, to je prvoráze v tomto životě, ale... Počkej, zastav se. Ne. Mě by zajímalo, jestli tě můžu flákat nebo ne. Ano. Pojď sem. Ne. Nazdar. Hajzl. Děkujem. Cože? Karma. Ne. Počkej, já se tam nemůžu dostat, hej, co to je? Dobrý, už to jde. Len si ma búchaj, kludně zase zastavit na toto a... A já to vyhrám. Cože, žádný takový kámo, vůbec nic takovýho ne... Ne. Už aspoň pláváš hore, alebo jako jestli... No, já už jsem za tebou. Joj? Už ti skoro čuchám k něčemu. Au! Jaký au? Ale počkej, to byla reakce, že jsem si bukl hlavu. Máš být potěšený. Ještě raz, toto je ta hnusná čas. Máš být potěšený. Já jsem dobře z toho, když to bylo potěšení a bolest zároveň. Aha. Jaj? Jakože mám tak 1,03 FPS. Aha, já to teda mám teďko v pohodě, musím říct. Takže já už jsem fakt jako kousek... Jo, takhle já tě předháním, tak se měj.
Aha, to je super, ja ešte nevidím, že by si bol... A, už vidím tvoju hlavu, nice. Ešte si ma buchol. Aha. Aha! To sa mi už líbí. Akože, ja neviem ani kedy sa mám otočiť, lebo proste mi to tu laguje. Wow. Počkat, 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 toho sa mi nelíbí. Vylez nahoru, ja som bedne vedel, kudy mám ísť. Poč, poč. Aha. Tie lagy pokračujú. To je dobře. Bože. Ja doufám, že to bude pokračovať i potom. Maj sa! Ne! Poď tam! Bože môj, on nechce přeskočit! Tak, tak, len si tam zastaň. A to si ďalej ze mňa legrácia, ja to zase nedávam, boha! Áno! Ježiš, jo, dobré. Dobre. Ani ja! dobře, tak teď to zase větší. Á, maj sa. Ja som na teba nečekal. A ty si na mě čekal? Áno, áno, ja už idem. Jak dělá, ne? Á, už idem úplne ďalej. Nice, čo si ďaš, legraci, co to je tady toto? Tak, ja musel som ti dať trošku predsa možnosť na získanie ja nesnáším, vidienia. Nesnáším ty steny kolem toho vlastne. Tak, tak. Hej, ale to už není možný. Nepríjemná situácia. Ja lidi nejsem fakt vážne normální delfín tohoto. A, dobre, už to je v pohode. Už som delfín zase. Ale aspoň sa tak smeješ, akože vieš už. A ty taky, tak co děláš? Ale vôbec. Ja ne? Vôbec ne? Ale počkej, história, čo sa stalo 3 roky dozadu, to je úplne jedno, dobre? Možná. Čekej, hop. Malem. Musím byť... trošku níž musím trošku níž. Ale povedzme si, že naposledy som bol trošku lepší nice. Delfín. To je pravda, no. Ale počkej, ja už som si teda dostal přes ten krkolomnej skokan. Tady mám ja taký nice. Ja tam mám pocit, že som na skoku, ktorý som ti musel minule pomáhať. Ne. Dobrý, dostal som sa ale přes to. Ale buď v pohode, tu som ti ja musel pomáhať. Toto to nedáme ani čau. Ale toto nedáme ani jeden, to je v pohode, to viem. Jo. Aha. Tak nejak, určite. Ty to fakt nedávame ani jeden, no. Malem. A napodobne. Tak tohoto vôbec. Kámo, co to je zase za skok? Tohle toto fakt jako nemám no, rád. No, to je ten pruserový. Tak jako já nevím, no. Ah, nice! To si děláš ze mě! Nice a... Počkej. Game mode... Ty debilku. Kreativé. Neboj se, neboj se. No. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. To má to střihnu bez těch vody. máš adventure? Asi. Čekaj. Jo. Čekaj, já se potopím. Ano, máme budeme dělat, že to tady přece normálně bylo, přece jenom taky v pohodě. Jdeme dál, Simon, kde tě mám? What the fuck? Já jsem vpředu. Ty jsi vpředu? Ano, ano. Ne. Ano, ano. Ty jsi mal být přece vzadu. Nie som vzadu. A, ďalší skok, ktorý som dal na prvý pokus. Když tak prosím ťa, neviem tu nedojíždiť dozadu, do konce, pretože ja som si pamatuju, že minule ja som to nedojel a ty si to dal úplne celý do konce, že som to v podstate ani akoby ja nedojel, lidi to nevideli, takže jenom už co. Dobre, tak mám to hotovo. okej, no ja som takhle úplne tesne za tebou, ako v podstate dali sme to skoro oba dva? Nie, prehral si. Ne, žiadne také. Ja mám taký pocit, nadradený delfín, aj v tejto mape som stále ja. No, tak ako seš, no ja to priznávam oficiálne, ale, jo. Laboratórium je stále tvoje, áno? Cože? No, tá ďalšia mapa laboratórium je tvoje, hej? No tá je moje, to je jasné. Dobre, ja sa na teba pozerám, lebo toto je tu nuda z tejto strany. Hej, ale ako toho to už mi fakt ako nebaví, to je tak... ty skoky, přeskoky. No, stále mi jako furt nejdou tyhle ty skoky, přeskoky, no to je fakt jako hrozný, no. Abych se to přiznal. Jo, teď už mi to jde, no, takže jako celkem pohodka, abych se přiznal a jako, no, musím říct, že jsem to vyhrál. Aha, takže takto, hej. Takže jsi vyhrál, hej, no dobré. No, jsem vyhrál, nemáš náhodou nějakou věc, kterou bychom se mohli dostat jakoby do spavnu? Asi ne, co? Je, nemám. Sakra. Ale, môžem to vyriešiť takto. Čakaj! Jo? Ne. Ahoj. Ja to ešte raz prebiehnem, počkaj. To je v pohode. Finish! Takže my sme to ale nezmenili tým pádom na iba jedno kolo. Ja som to zmenil. No ja viem, že si to zmenil, ale asi nezmenil. Všetky settings. Čuš na to?
Mám tam jedno kolo? Tak já nevím. Tak to nevím, dáme tam prostě tu novou mapu. Dobrý, jdeme na další mapu, jdeme, která bude konečně nová, ta bude tam moje, jo, tady laboratoř. A máme jedno kolo, jdeme se do toho vrhnout. Dobré, odkud začneš? Dobře, tak rohu? Asi jo, no má ze zdola půjdem, no, protože mu to asi bude nejlepší. Že pod náma nějaká láva, ty krásy vypadá to zajímavě. Jdem se do toho vrhnout. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Teďko jde všechno o moji čest. Tak. A už to nedávám. Oh, nice. To si děláš, ale já se odsud nemůžu... Proč je to zabugovaný? Tohle to není možný, proč... A je, víš to, víte to, já se nemůžu odsud dostat. Jsem rád, že jsi se aspoň výhovorky připravil k tomu v této mapě. Ale proč to? Já tohoto nesnáším. Tam, ještě, je, tam ještě k tomu nějaký blok, já se přes něj nemůžu prostě, no. Nemůžu se ani potopit přes něj. V pohodě, tu je to těž zabugované. Jo. A, ale už, a už na to odbugovala. Já už jsem dál. Aha, pohodě, tak další skok není mě nižší. No, já stále doufám, že se mi to bude dařit lépe a lépe. Pojď, počuji, pojď. To je prvýkrát taky boční skok, normálně, že, ty vole. To musí skočit normálně z boku a potom tě lávat a, aha. Tak to, toto ještě natrénované jako nemám, ale jako dělky. No počkej, tak toto mi zatím přijde jako najtěžší mapa. No, celkem jako i mě teda, bych se přiznal. Já se nemůžu furt dostat ani přes tohleto, protože mi přijdeš typé... Jakože je to celkem těžké. Jako dostal jsem se už dělej, a i tu nějak plávám, ale je to dost těžké. O to není pochyb. To si ale děláš ze mě fakt legraci. Máme, už tohoto je třetí mapa, kterou my děláme prostě. Skáčeme ano. Jako delfíni. Ale a zase hrám. Ne, a furt to nejde. Jako já jsem už celkem daleko. To si já se furt nemůžu dostat přes ten jeden skok, já nevím proč to nejde. Nejde to, já nevím co s tím je, hej. Nevím ani já. Prostě... Takhle. A to tu mám prosím jako pěkně dať. Já už tam prostě jsem a nedám to, WTF. Nevím, no, vidíte to vy sami? Už bych to normálně měl přeskočit, já vím, že ty to nevidíš, boha. A tak já bych vám dělat pomohl, ale víš. Já vím, pohodě. No. To mi to vysvětlete, sakra. Pozri se napravo hore. Napravo? Napravo hore. Tu skačem. Já si se měl legraci, tohle není možný už. Ale sorry lidi, já prostě nevím, jak to mám přeskočit. Prostě, vidíte to? Tam viděl skákat zrazu, hovorím si, že ven dali. A tak koukej se na mě, já to prostě schválně se koukej. Ty seš tam nahoře, kde máš času, habaděj. Ale aha, vidíš to prostě, já nejde to. Já nevím, jak to mám prostě přeskočit. Celou dobu mi přijde, že jsem normálně už jakoby přes to, že bych tam měl to normálně přeskočit. A prostě to nejde. No já tě vidím normálně. Vidíš to? Co já vím. Jako dost tak na nič, ale... Prostě, já nevím, jak to mám. To vidím, že jsi nedoskočil. Ale mě prostě to ukazuje, jako kdybych tam už dávno byl. Aha. No jako, že dávno byl, že prostě jakoby kamerou prostě já koukám už úplně přesto, jo. Aha, že jakože úplně, hej? No. Já mám pocit, že tato mapa má tak trošku viacej nevychytaných věcí, lebo... Já jsem se dostal, pozri kam jsem se dostal, hej? Kam jsi zostal? Pozri se nad seba teraz. Aha. Jakože nič mi to nepomůže po své podstatě, ale... Tato mapa je trošku nějaká bugnuta. Jo! Vendali dá první skok. Druhej, už druhej. Wow. Dobré lidi, tak. Dostal jsem se dál, jenže problém je, že ten třetí je taky těžký. No jo. Oh, mám ho! A tady to, jo, tak to, jak jsi říkal, že obskoč. No, ten obskoč, no, tak to, co jsem hovoril, tak 5 minut dozadu. Mám to! Jakože on byl v pohodě, iba já jsem hovoril, že byl jakože obskoč. Takže jako, já teďka jen doufám v to, že Simon na mě počká. Jo. Jasné, čekám tu. Jo? Nevím. Jaký nevím? To se ještě rozhodně, počkej. Jako, já už teďko jedu jako drak, jak jsi předtím mě říkal, že já jedu jako drak. Tak já jsem myšel jako výchr. Tak výchr, tak ty jsi jak výchr, tak já už teďko jedu jako drak, jo? Výchr. Severní vítr. Severní vítr je krutý. Já jsem se teďko dostal mimo vodu, úplně, WTF. Ano, to se mě podarilo.
Ale nedalo sa to využiť nejak. Neviem, jak sa dostal ty. Projdi tam! Dobrý, dobrý, prošiel sem. Pohodka. Tečko tudy. A pozor, skokanec další. A toto je celkom problém. Ty krása, ale ja som ale rád, že som sa ako dostal dál, jo. Rozumiem tomu, rozumiem, počkaj, toto ale je fakt problém. Co je problém, konkrétne? Počkaj, ja ti to vysvetlím. Povedz, ale možno, povedz možno, mi to. Ja možno som na to prišiel. Aj, ako, idem tak, a ja neviem, milý blok za sekundu, ale... Tak to je ale dobře, aspoň ako ja mám času, že jo? Áno, áno, teraz máš času, ale ja myslím, že toto aj ty sa tu budeš musieť takto zdržať. Ja sa zdržu už tady, jo, takže v pohode. Nice! Skoro. Dobre, toto bolo tak najhnusnejšia vec asi. A ja vidím koniec. To ne! Tak běž dolů! Víte to lidi, to je ten největší bug, já držím CTRL, klikám ho a prostě on nejde dolů. Já nevím prostě, jak mám ho přinutit, aby šel... Shiftem. Ale to jo, ale já bych měl i normálně jakoby plavat. No já vím proč, já už nemám hunger. Tak to mi vysvětlete, proč tady není peaceful nebo takovýho? Máme normál, WTF? Aha, dobrý. Už by to mělo jít líp snad, teda aspoň já v to doufám. No, ale já už... Ne, ne Simon, ty ještě nič. Ještě jsi to nedokončil. Nebo snad ano? Jako, už hej. A nedalo mi to, že jsem vyhrál. No tak to jsem rád, ještě to nedokončil tím pádem. Podvádza. Tak já tě ještě dobehnem, No, zapomeň, kámo. Toto je teraz tvoje challenge, aby som ťa nedobehol. Jo, už jsem tam byl! Toto je prostě vysmívačka, já nevím prostě... Sorry. No. Jak to mám pohoudět? Mne sa táto mapa tak strašne ľúbi, to je bomba. To je fakt bomba táto mapa. To není bomba. Kde si, povedz mi kde si, lebo ja idem už... Ja som u toho profesora. Ja ako profesor, ja som s tým mapou nevšímal. Ten je nad profesorem sem. Tak som tam koukal přes to! Když to není možný prostě, jak to mám... No! To bude fakt... Jo! To bude fajn, dobré. Vem dali, já vidím kvenik. Ne! Pokračuju dál. Teďko jedu jak vychr já, jo. Pojď, okay. pojď. Přeskakuj to, pojď, kámo. Jo, dostávám se dál. OK. Ne, Simone, ty jsi daleko ode mě. No, nevím. Pojď dolů. Nebo kam se mám dostat? Jo, takhle přes to, aha. Ježišmarja. To je to celkom hnusné. No, tak dobré, já jsem zase v dalším problému, no. Simon. A dobré, já jsem hned prý tě, už tě vidím. Kde je? Počkej, už jsem tam skoro. Kde je ten hajzlat? Počkej, toto je to hnusné, já jsem tu pri tej magme, jak tě to ťahá dole a musíš... A, už jsem na tým, počkej. Pojď. Proč to nevyskočil vůbec? A, já už vím, kde to bude. Vendali. Ne! Nemluv na mě, nebuď ty tady nejseš! Ne, běž pryč! Proč? Já nevím proč a já... Proč to je možný? Já proč? Já jsem možná ještě 3 skoky před tebou. Proč mi tohle to děláte? Já nevím. Tato mapa není pro mě. Ty tam přes to normálně můžu přeskočit a ta mapa mě prostě nenechá. Vendali, já jsem už na konci druhýkrát. A ta mapa mě ne... Já za to nemůžu, ta mapa mě prostě nenechá. Já to nechápu. Proč mě tak šikanuješ, ty mapu podělaná? Prostě já ví, no, on zase úplně tam matlá se sebou jak nějaký kokos. No, hurá. Přeskočil jsem to. Simon, dnes nedokončuj nic, já tady teď krásně sem dolezu. Já jsem to dokončil druhýkrát. Počkej, ne, nic si nedokončil, já mám jít tudy. Ale já už jsem prošel cílem druhýkrát. Ne. Já jdem ještě třetíkrát. Aha. Můžete mi to vysvětlit, proč je to takhle nastavený blbě, že my tam nastavíme jedno kolo a my to máme prostě WTF. Ale technicky za to je jedno kolo. Víš, co by bylo nejvtipnější, kdybych to dokončil já a byl bych finish. Ha, to by byla halus teda. To by bylo to nejlepší, co by mě mohlo potkat. Neskončil jsem ten tvůj skok na první pokus. Do začátku.
On si dělá ze mě fakt srandu. Ano. Ono to prostě baví. Ano. Počkej, ještě musím se dostat nějak dolů, rychle dolů, dostan se dolů, díky. A počkej, jakože už to, že jsem tě o jedno kolečko obehol, už tak je celkom tak, jak už bych povedal, trápne, ale už keď tě doběhnem dvakrát, tak to bude fakt, že vážně vyndali. Ale můžete mi to vysvětlit, vždycky se mi to daří tohleto a prostě tentokrát se to nedaří vůbec. No, pojď, vlez tam, dobrý, tak. No, teď to zase já nevylezu. Simon to povedec. Ne. Jakože ide mi to dost dobré teraz. Zatiaľ bez chyby, idem bez chyby. Proč nechceš aspoň jednou to skazit? Já nevím, ani bez chyby. Dobrý, pojď. Finále, jelej. Finále, kámo. Ty už jdeš tak dole, že? Jo. Ale tak to bylo. Dobrý. Ano. Jo, ano! Škoda. Jo! Já jsem rád, že jsem to konečně dodělal. Tak já to ještě vyhrám na třetí. Už tam jsem skoro. Kámo, proč mi ta ale ta mapa, proč mi tak šikanuje? Já nevím. Nevím, ta mapa tě asi fajn nenávidí. Jako mě fakt nenávidí total. Lidi, já to vidím jednou. Třeba to udělat, takhle jsem nemyslel, třeba takhle, a... Ne, neletíš tam. Já jsem to už mal! Co se ukázalo na tom, na komentáře, na tom, na chatu? Co se tam ukázalo? Přeští to prosím tě, Simone. Počkej, Simon wins? Ne, to nad tím. Já ještě to, co jsem nebudal. Vykřičník, jasné. Já tam vidím, že Vendali wins. To asi byl nějaký bug, já tam vidím, že Simon. Já vidím Vendali. Zatím ještě taky výkřičník. Taky mám výkřičník, no. No a čo? Ne, já jsem kde si samozřejmě lidi, jaký seš prostě lepší? To jsem hej, nenapísal, ty. To jsem nenapísal, yeah. Nejíš mi tu mapu. Tak projdi. Tak se... Tak to si dokazujeme na dradě, no si hej. Dobré, já myslím, že pro dnešní videjko to krásně stačí, lidi. Že tohodle už bylo fakt jako dost, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like. My se uvidíme, když tak u příštího dílu z Delfína, protože tohle to bylo fakt jako hrozně cringe, jak jsme tam totálně to nedávali. Oba dva jsme to nedávali, jo, Simone? Že jo. Samozřejmě, mě nejšlo nic dneska. Absolutně, to bylo dneska strašné. Fakt, když druhý krát bych se to nechcel opakovat. Vidíte to samozřejmě. A Simon si tam nafukuje už balonech jenom na to, že už jako to nezvládá. Dobrý, my se uvidíme někdy příště v dalšího videjka zatím. Čus. Ajde!